Milí přátelé, chtěl bych dnes vám vysvětlit něco o městě Musul. Možná nevíte ani, kde to město leží. Město Musul je jedno z nejstarších měst ve Středním východě, která prezentovala a reprezentovala tolerance mezi jednotlivými náboženstvími. V tomto městě žili křesťané, židé, jezidy, ale i Mohamedáne, 30 let vedle sebe. Než přišel s Hussein, který pod vlivem své ultranacionalistické ideologie zlikvidoval Židé, a pak tam stali jenom křesťané, jezidy a muhamedane, A před dvěma roky zautočil islamský stát do tohoto města a zlikvidoval vše to, co tam bylo. Vše kulturního, vše lidského. A to město už druhým už rokem se nachází v jejich rukou. Naštěstí před týdnem jsme se mohli dovědět o záměrech Spojených států z úst Brata McCurta, který je zastupcem Baracka Obamy pro Středný východ, kde prohlásil, že má připravené 30 tisíc ozbrojených mužů, aby osvobodil, vysvobodil to město. A my jako kurdové, pochopte mě, přejeme si, aby to město konečně bylo z tě, od těchto islámských zůrod vysvobozeno a jsme ochotni, tak jak jsem se dověděl, se všemi možnými a nemožnými prostředky pomoct tomuto americkému záměru, aby to město konečně bylo vysvobozeno od těch islámských zrůd, aby lidé, kteří museli opustit toto město, mohli se vrátit do svých domovů, a jsou to křesťané, jezidiči, či mohamedané, a aby bylo vytvořeno zázemí pro tyto lidé, aby mohli opět žít v klidu a v míru a ve vzájemné toleranci tak jak žili 30 let vedle sebe. A doufám, že až budeme brzy v Kurdistánu, budeme moci vám předat příjemné zprávy ohledně tohoto města. Děkuji vám.